A je všichni vás u dalšího videa, my jsme teďka v Santiagu a dneska máme v plánu Národní park Gran Piedra. Je to docela daleko, takže jsme docela rádi, že jsme se po cestě vlastně z hodinu do Bajama jsme se poznali s jednou Slovenkou a s Francouzem a teďka se šerujeme, tak se tady úplně náhodou jsme se potkali tady znova v Santiagu. Znáte to takový, to, že se s někým potkáte na jednom místě a pak se potkáváte v celý té zemi prostě třeba pětkrát úplně náhodně. Takže přesně to se nám naštěstí stalo, takže jsme se domluvili, že pojedeme spolu, protože ten taxík stojí 50 pesos tam a zpátky, což je docela dost peněz a když už se dáme mezi 4 lidi, tak je to v pohodě. Máme zase radost, že jedeme do přírody a že nejedeme s žádnou exkurzí, takže to bude úplně totálně skvělý. Nebuďte reggaeton. Potřebuje přestávku, takže tady máme takovou menší party. Potřebuje tam nalejt vodu, protože to je totálně vařící. 4 lidi jsou prej moc. Dorazili jsme do kafeterie a má úplně skvělý název. Raz, dva, tři, čtyři. Konečně máme místní čokoládu. Tady je docela problém sehnat jakoukoliv čokoládu a teďka jsme zkusili tady tu, protože vlastně v Barakoa, kam jedeme vlastně teďka, tak tam jsou čokoládovny a tady mají tu čokoládu z Barakoa. Jsem se musela zeptat, jestli tam náhodou není med, protože úplně to chutná tak jako medově, ale údajně tam tady jako není a má to strašně zvláštní chuť, je to takový jak třeba taková ta ledová čokoláda, která se kupovala, jestli si pamatujete, anebo co se dělá doma na Vánoce. Ale to fakt mega dobrý. Takže úplně doporučuji, jestli pojedete do Santiago nebo do Barakoa, rozhodně čokoládu. Oh, ježíš, to je zlatínko. Jak se neseď o pusinku, no jo. Jseš taťka, jo. Jseš taťka, viď? Jdeme se najíst a budeme se modlit, aby zase nezačalo pršet, ale zatím to bohužel vypadá, že začne. Většinou máme tyhle možnosti. Arroz con vegetales, arroz con frijoles a ještě bychom si velice rádi dali tohle sto, ale bohužel a to asi nemají. Když chcete být exotní v restauraci, dejte se 4 rejže se zeleninou. Santiagem a jdem se kouknout tady na pobřeží k přístavu, protože jsme tam ještě nebyli. A jsou úplně dobrý mraky, ale neprší, takže zatím fakt skvělý.
právě se stala úplně nejlepší věc ever. Našli jsme mami sapoty. Koukejte na to. Jak je to krásně oranžový. Já jsem vůbec nevěděla, že ho tady mají. A teďka ten pán tam šel s banánama a pak tam měl ještě něco druhýho. A pak mi došlo, že vyřvává mami sapoty. Takže... Já jsem ho ještě nikdy neměla, takže jsem docela zvědavá, jak to chutná, ale myslím, že říkali lidi, že by to mělo chutnat něco jako sladký brambory. Cože? Je to jak sladká brambora, akorát, že je to ovoce. No, je to fakt dobrý a podle mě to úplně mega zasytí. Dneska máme nový auto do sbírky a je to tady tenhle trošku šrot. Zase ne v každém autě máte strach, že za jízdy vypadnete ze dveří, protože nedovíraj. Takže jako docela vzrušeno. Já myslím, že je dobrý. Dneska je opět dokonalý počasí a teďka jsme u San Pedro de la Roca. A nebo se to ještě jmenuje Castillo del Moro, má to nějaký asi 3 nebo 4 názvy, co jsme našli. Já jsem teda anglicky doma našla San Pedro de la Roca. A je to vlastně tady takovejhle castle a je tady výhled na moře a občas je možný vidět i Jamajku a Haiti. Klobouček, jak můžete vidět. Strašně dlouho jsem na něj koukala a uvažovala jsem, jestli se ho mám koupit nebo ne, ale mně se hrozně líbí, jak je takový malinkatý. Takže jsem si ho nakonec koupila, ať mám aspoň nějakou vzpomínku z Kuby a dneska obědváme úplně na skvělém místě. Koukejte na to view! Takže tady máme banánový letecký dny. Zde rýže a fazole. Tohle je teda co? A to je z toho udělána nějaká... Aha. Tohle je kaše z takových jejich special brambor. A já mám dneska pizzu. Příhodně jsme se oblíkli a teďka se jdeme kouknout tady do katedrály, která je vlastně na tom hlavním náměstí. Katedrála měla zavírat v 6, ale prej zavřela v 5. Takže nám zajívá jenom věž. Do Basilico El Cobre, kouknout se tady na Basilico El Cobre. A musím vám rovnou říct, že to, jako nevím, jestli to úplně stojí za to, protože se tady normálně jako jinak než taxíkem nedostanete a ten taxík stojí 25 pesos, což je docela dost peněz. A když už tady půjdete, tak si nezapomeňte vzít jakoby dlouhý kraťasy nejlíp pod kolena a tričko, protože jinak vás tady nepustí. Já jsem se tady teďka tak jako velice nenápadně vlezla druhou stranou a oni to tady prostě nepustili, takže jsme za 25 pesos bohužel jako ani skoro nic jako neuvidíme, no. Thank you.
No, vidíš to. No, vidíš to. Jsme zpátky v Santiago a jdeme konečně na oběd. Objednali jsme si vegetariánskou paeju a zjistili jsme, že to vypadá úplně stejně jako rýže se zeleninou. Tak jsme právě úplně totálně zmokli, dali jsme si poobědovej běh. Já teda bez bot, protože jsem chtěla mít aspoň boty suchý. A my máme teďka takový úplně skvělý štěstí, že tady každý den prostě odpoledne leje. Takže jestli to bude takhle pokračovat, tak úplně nevím, kolik toho uvidíme, anebo budeme muset stávat hned se svítáním, aby jsme mohli vyrazit do města, než začne pršet. Bylo teda ze Santiago všechno. My zítra ráno odjíždíme do Baracoa. Tam bude čokoládovna. Takže na to se fakt těšíme, že tam zajdeme do té čokoládovny. Doufáme, že zase nebude nějaký holidays nebo něco takového, jako byly v Santa Claře, protože do té Tobacco Factory jsme nakonec nemohli jít, protože bylo zavříno. Ale těšíme se, že tam je blíž příroda, takže snad uvidíme víc přírody a nebudeme tam muset jít taxíkem jako tady všude. Další vlog bude teda z Baracoa a potom další z Havany. Možná to rozdělím na víc vlogů, uvidíme, kolik toho natočím. Já teďka nenatáčím úplně totálně každý den, protože jsem si potřeba dát trošku pauzu tím, že jsem vlastně před Kubou natáčela strašně moc, abych si mohla naplánovat na 3 týdny dopředu videa, protože tady ten internet opravdu jako nefunguje takovým způsobem, abych tady mohla nahrávat videa. Tak jsem toho měla trošku jako takhle, takže jsem se dala menší pauzu a natáčím vlastně jenom občas, ale snažím se vám takový ty nejvíc zajímavý věci tady dávat, takže určitě z toho nic nepřišli. No a já doufám, že se vám tady tenhle vlog líbil, pokud ano, tak mi ještě dejte like, dejte mi odběr, pokud ještě neodebíráte a sledujte mě na Facebooku a na Instagram a já se budu těšit teda u dalšího videa z Baracoa. Tak čau!